Čau, vítejte u prvního dílu z nové série Stavíme bunkr. V tomhle díle si ukážeme, jak stavíme střechu. Tak co je dneska v plánu? Tady, přesně v prostředku bunkru, vykopeme díru, kde umístíme tento hlavní kůl. Pak tady tyhle trámy spojíme těmito deskami a uděláme to po celém obvodu bunkru. A jakmile bude hlavní sloup stát, pak od každého sloupu připevníme k hlavnímu kůlu tady tyhle trámy. To je prostředek, máš metr? Nebo to uděláme odhadem? No, odhadem. Stačí provázek a každý, uděláme každý přes toto. 1, 2, 3, 4. Vole, tak ne. 6, to musíš spojit aspoň dvě strany a kde se ti to procete. 8, 9, 10. Kam kurva, kam jdeš? Tady má. Dobře. Sem, a v tam a tam. Dobře, půjď mi to, dej mi to. Na chvilku. Asi taky. Ej, možná, že těma diskama bychom to mohli. Tady je střed jako. To je střed normálně. Počkej, tak jdeme. Tak vydáme jednu desku. Tady. Teďka vem tu druhou. A kde se to protne, tak to je střed. Stačí to jenom opřít a udělej tady, jak to víš. Jo, to vím, to tam je přesně. Podív se tam. Uděláme to celkem hluboko. A to může dělat jeden, ne? Tady toto. Chápete? No, dobrý. Není to málo? Hej, to je málo, ne? Vykopeme větší. Ono bude držet, když je tak velký. Hej, tak třeba to vyhodíme rukama, protože tak vyhlub tam něco a vyhodíme to rukama. Pěkná, pěkná. Tak hoši, zaberte. Je to těžký? Je. Jak je to vysoký? 5 metrů? 20 metrů? 20? No tak 3. Hlavně to vycentrujte, je to přesně na prostřed. Jestli nám ta sláva stojí za to. Tyba ten křivo určitě. Tak nejdůležitější ze všeho je, aby to bylo pěkně vycentrovaný. Což tady z té strany vypadá, že je. Tady to vypadá taky dobře. Tady ty kůly, to ještě by šlo použít na ten strop. Uvidíme, uvidíme. Tak to dá, šéfe. Vyznáš dobře. Hoši, zatím ze všech stran, kde jsem byl, tak to vypadá, že je to úplně přesně narovno. Tak to je výborný. Můžeš tam dát prostřih toho starého kůlu, jak to vypadalo. Víš, to nekřivý ještě. Jestli to máme, víš? Máme. Co tady je, ty vole? Tady je ještě starý něco. Je tam něco tvrdýho. Co to může být? Kopej, kopej. Jo, to už je tam. Tady se dělo slunko. To je kůl ze starého bunkru.
Vždycky mě to dojme. To je historie. Jeden sračka. Myslíš, že to má šanci spadnout? To bych se mě nevyvrátil, tam 10 chlapama. Dobře, to vyvrátil. Já teďka nad tím přemýšlím. Víš, jak jsme chtěli, že to uděláme napříč? Vezme ty velký, právě to tam. Mhm, pojďme. To je dobrý, ty vole. Ať je to přes sebe trochu. Na vlastní nebezpečí. A jdu taky na svou vlastní nebezpečí. A tomu to dobře nejde. Už to? To bude dobrý. Hej, nech toho! Na podpěr. Hej, drž to, Víťo. Pojď sem. Já to mám držet. Dobrý, já to držím. Jo, dobrý. No ale jak tě to spadne na palice, tak se nebudeš dívit, jo? Zkus to ten Víťa. Hej, půjč mi tu sekeru. Ať mi ten Víťa dá sekeru nebo... Hej, Víťochu! No? Tak, zkus ještě. Tak to? Neděluj to. Já nevím, já bych musel mět... Á, vole, co děláš? Ty to jsem dělat, to neděláš. Ne, já si to budu dělat, jak chcu. Hej, Tome, řekni tomu Víťochovi něco, prosím tě. Proč já, ty vole, tak si brácha. Ty na něho máš. Já jsem mu už lištkal. A Víťochu a už toho nechci. Nebo tě lištím. A ten žlábek, která... A já tě zase mrdnou po hlavě. Nech toho, neodpovídej, Víťochu! Už mě to... Nech toho, Víťochu. Pak potom je to mrdnou. A víš co, já to kladím, ať ti zemenu. Jdou ti vidět kule, vole, dej si normální teplá. Ne, je to jedno, že mi něco nevidět. Víš, proč to? Protože to jsou moje. Co děláš? Hej, nech to. Ještě jenom měli skrýž a už tě tím mnu. Pusto. A běž si po svojí práci. Co děláš? Víťochu, běž tam kopat. Nech to, běž kopat. Nebudu nic potřebujeme, kopat. Potřebujeme tunel. Hovno potřebujete. To tam to je úplně jak nic. Dívej, jak to drží, tohle pamatuješ, jak jsme... Koupil jsem 20 hřebíků. Abych vás seznámil ze situací, Tomáš teďka nabíjí šroubek do kůlu kladivem. To aspoň blíž, to já můžu vidět. To nechtějte vidět. Tak já si to vezmu vždycky. Oši, kamera! To nemá smysl tím šroubovakem dělat. Já jsem vám to říkal. Jo, leze to. Je krás. Už se vám s ohl ten hřebík? Ne. Teď dám záběr detail na tebe. Drží, máš tam detail, Voj, to můžeš tam dělat třeba... Zaflosuj tam nahoře. Co? Zaflosuj tam. Počkej. To se ti řekne. Zaflosuj tam nahoře. To je... Vypadá jak nemůžu postavit takto, jinak by to ujelo. Ty vole. Hej, a nemusí to možná... To uřeš, tak zvedni to, no, pojď. Ty vole, ty to pak vydáváš té lavičky. Kladivo. No já to potřebuju. Pozor na toho drona, Víťo, vás buďko. Drž hubu. Tak vypadni. Tak to víc na kosa. No takhle, ještě víc možná. Jak se tam zatočil? A nezlom to poro. Dobrý. Já tak se nenarovnává hřebík. Nech mě na pokoju. Nemusíš, ty vole, ukáž, já to tam jdu za bohle. Vždyť zbývá jenom takový kousek. Jo, už to teďka. Tak pojď! No, točím. Jo.
Hej, mladé, dej do toho síly. Drž. Já už nemůžu. To máš do prdele, ne? Ne! Yeah, I get up. Tak jo, tohle je pro dnešek všechno. Ten, kdo z vás napíše koment, dostane srdíčko. Ale zároveň nám taky napište, co máme do příště zlepšit, ať víme, na čem jsme. Jestli byste nás chtěli podpořit úplně ze všeho nejvíc, tak nás prosím sdílejte. To nám totiž pomůže úplně nejvíc. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj.